Bitky, osrané slipy, zajebané nohavičky. Vykupujeme. Denis! Neupalo! Neupalo! Nie! Bombe, nasadaj! Odemkni rýchle. Máš vás, Krezdiča! Maška! Aj vás, Krezdiča! Hoj! Volám sa Boris a... Čakaj! Hej! A nevidel penis. Jaká si krásná. Čau te, babi. Čo robí? Ničo robíš, ak blízkáš. Tak si zapchaj uši. Zavrieť. Co to je? Čože som? Zopakuj mi to, prosím ťa. T-O-K-O-T. Ty koko, no to je hraskot. Teraz ty ja niečo vyhláskujem. DRŽ, PIČU. Moje území! Moje mesto! Moje selec! Pojďila si vás! Jeden hamburger! Jednu kura z rýžu! Hej! Kamarád! Dvakrát dividu! Toto bude žiť! Našu lásku Rezdiča! Boris! Tvoju lásku Rezdiča! Nerozjebem! Rado! Daj si tam lepšie elektródy! Dej tu nějaká doucha, ty buzno. Ano. Co je, seru na vás, jadu domů! Zdržuješ tu pravdu, kurva! Zdržuješ tu pravdu, kurva! Posrál! Jsi hubokák kmene! Jo, já bych se taky z takový krávy posrál! To o mý mámě neříkej tlust, ty zasranej čuráku! Jelí, musíš najít klitoris. Klitoris! Seru na to, kurva! Vy lište, my prdel! Ano, ano. Ty seš nasraná buzna, vole! Ano, ano. Ty zmrdanější zmrt ze všech! Kurva, kurva! Hovno! Kurva, drát, vole! Zabili Kennyho! Parchanti! To je na piču! To je odmrde! Darem smrdí jako moje prdel! Já si jednou uprdla při natáčení Modré laguny. Do prdele. S tebou! Vy jste čuráci, nevěřím ničemu, co krvácí ní a neumře. Klitoris, klitoris! Kurva, koňomrt! Velký oslý čur! Čurák? Jsem Eric Cartman, nejtlustší čurák na světě! Pojď mrkát! Já, to se ti líbí, co ty kurva? Vydává z německé fetiš porno. To je fajn šajse. Ty vole, on není sere! Je to Cartmanova máma? To je fajn šaj, kurva drát! Kami! Žádnou broučku? Kdybys byla v německém fekal pornu, řekla bys mi to. Ještě dobrou. Čurá, ty si myslíš, že seš v českým televizním pořadu, kde lízáš barnýmu kundu, co? Čemu je prdel? Nefraní, vole. Biblická srač. A moje máma byla opatrná, když mě vdělo zepodla do srdce ramínkem? Klitoris. Klitoris. Nechal